Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě, ve středečním VIP světě. A první komentář a téma jsem si vybral Zdeněk Polrajch. Z mého pohledu Zdeněk Polrajch je jeden z těch jako šéf kuchařů, kteří si o sobě mohou říkat nebo mohou o sobě říkat šéf kuchař. Pro mě šéf -kuchař je umělec, Jo. Ostatní kuchaři, včetně mě, když já znaky na televizních obrazovkách vařil, již už je to rok a půl, kdy nevařím, jo? ale my jsme takoví kuchaři řemeslníci. Jo? Je možné vzít italskou kuchyni, španělskou, českou, rakouskou, německou, to je jedno, a najít si ověřené recepty, mnohdy staletími, jo? jak se připravují správné špagety al dente nebo špagety alio olio nebo jak se vaří to nebo ono, jak správně se připravuje správný tyrolský knedlík nebo omeleta nebo cokoliv jiného a naučit se, tak, naučit se to tak, aby to bylo přesně stejné. Jo? My kuchaři, řemeslníci bychom neměli si vymýšlet mnoho ingrediencí a tak, protože pokud se uh, něco jako třeba špagety vaří staletí, aby byly al dente. No tak uh, my nebudeme vy vy zkoumat, jak to dělat jinak. Jo? Měli bychom dodržet ten, ten postup který byl staletími nebo desetiletími prověřen. Nic víc bychom dělat neměli. Jo. Já, já takový to vařinkování, kdy tam prostě smotám pátý přes devátý, dám to na oheň a ono to nějak dopadne, nemám rád. Pak jsou šéf, kuchaři, který, kteří by to naopak dělat měli. Jo. Mezi ně počítám Zdeňka Polrajcha. To znamená vymýšlet nové recepty tak, aby ty chutě se snoubily a doufat, že se to stane roky prověřené. Jo. Zdeněk Polreich je nepochybně šéf, kuchař par excellence. Ještě je to jako zajímavý člověk televizně, jo? On je takový jako konfliktní, ale přesto v něm vidíte určitou laskavost, jo? A smysl pro humor. Ten jeho pořad Ano šéfe se stal legendou. To byla jako taková kopie to, toho Gordon, Gordon Ramsay Hell's Kitchen, myslím, že se to jmenovalo, což je prostě pořad Gordona Ramsayho, který jezdil do restaurací a, a, a odkrýval tam nepravosti. A to, to přesně tomu Zdeníku Polrajchu jako sedělo. No. A teď tam byl pořad Česko na grilu, což vlastně byla taková jako kopie Uh, soutěže Masterchef. Akorát, že to bylo jako na, na grilu. Nebylo to teda na plotně a, s, a, a troubě, ale na grilu. Zdeněk Polorech to tam jako hodnotil a teď tam byly takový dva komentátoři nebo spolumoderátoři, kteří to taky nějak hodnotili a byla tam taková ta dramatická hudba. Akorát na můj vkus to bylo hrozně jako temný. Já to prostě na televizních obrazovkách tu atmosféru tmy nemám rád, jo, víma detektivek. No, každopádně po měsíci vysílání v prime to Česko na grilu zhavarovalo. Ta sledovanost jako spadla dolů, ta prima to zastavila vyrábění dalších dílů a Zdeněk Polrajch se dočkal jako poměrně velký kritiky. Já myslím, že úplně neoprávněně. No a další komentář. Ksaver Veselý, jo, to je takový napůl politik a napůl moderátor a novinář. Já vlastně nevím přesně, co je. To je prostě nepřehlednutelná postava, jak, jak, jako fyzicky, protože on je jako silný člověk, takže když někam přijde, tak ho nepřehlednete. U nás, u mě v televizi byl několikrát, on si založil platformu, která se jmenuje XTV a tam dělá jako různý rozhovory a má tam taky prostě svoje pořady a tak. A má jich celou řadu, dělá tam si myslím Alex Minářová a ještě, ještě další moderátoři. A on je člověk jako takových nekonformních názorů, jo? on pro slovo nejde daleko. A oni ho zvolili do Rady České televize, jo? že má dohlížet na činnost generálního ředitele, on členem Rady České televize. No. A teď se pustil do politiky a z mého pohledu mu hráblo stejně jako Pavlu Novotnýmu. No? Protože teď v té mele okolo jako důsledku a příčin atentátu na Roberta Fica uh, tak se pustil do Magdy Vašáriovi. Magdu Vašáriovou taky nemusím, se přiznáme její politický názory. Ale je to dáma v úctyhodném věku s úctyhodným životopisem jako ikonická postava československého herectví, po revoluci také diplomatka a člověk nebo dáma, která se vyjadřuje veřejně. Její jako liberální názory jsou známé, na Slovensku z tohoto důvodu příliš populární není, jako politicky, jako, jako osobnost samozřejmě je. No a ona se nechala slyšet něco v tom smyslu, že Fica volila spodina nebo něco podobného a takhle se jako vyjadřovala. Tak ona je jako politickou odpůrkyní Roberta Fica, což té atmosféře po jako atentátu na Roberta Fica no, přilo olej do ohně. A Xaver Veselý z nějakého důvodu udělal v tom svém studiu jako velmi jako dramatický, dramatickou urážku Magdy Vašáryový, kdy tam prostě do ní najel osobně a pak řekl, že si přeje, aby jí mráz roztrhl prdel, jo, což byla jako naprosto nesmyslná jako věta, nevím, co ho k tomu vedlo, jestli byl ožralý nebo co se mu stalo. Každopádně sněmovní výbor mediální začal řešit jeho odvolání z rady České televize. A já ty tresty jako za ty výroky, jako odvolání z funkcí a tak, jako nemám moc rád, ale tady. Bych se klonil k tomu, že by ta, ta sněmovna zvážit měla. Jo? Stejně jako ODS by měla zvážit jako od, odvolání nebo vyloučení toho Pavla Novotného z, z, z ODS, protože některé výroky v tom veřejném prostoru týkající se politiky jsou, se říkat jako nemají. Že teď opravdu máme klidnit atmosféru a ukázat lidem, že politika není boj na život a na smrt jo? a jsou boj dobrá a, a zlá. A Xaver prostě si to teď užil najel do Magdy Vašáriový. Asi je rád, že se o něm mluví, ale nemělo by to zůstat bez následku, to ne. A další téma, respektive osobnost. Když jsem tady mluvil o Zdeníku Polorajchovi, tak teď je spousta článků a komentáří, komentářů k Janu Punčochářovi. Je taková věc, většina těch šéfkuchařů v průběhu let jako hodně přibere. No tak logicky, když se pohybujete mezi jídlem, neustále něco ochutnáváte a hold vaše chuťové pohárky jsou jaksi citlivější než u většiny ostatních lidí, no tak jako jíte, no. Třeba když se podíváte na pořady Radka Kašpárka, který natáčel před lety tady u nás v televizi, kdy byl jako přímo vychrtlý, jo, a podíváte se na Radka Kašpárka teď, no tak vidíte jako rozdíl několika desítek kilogramů, jo, to, to je jako pravda. A Radek Kašpárek se rozhodl s tím jako bojovat a teď dává na, na sociální sítě, jak jako zdravě jí, že se nepřejídá jako dřív a že cvičí a tak a je to na něm jako vidět. To, to je jako pravda. A Jan Punčochář nechce zůstat jako stranou a ten viditelnou nadváhu měl z té trojice těch jako porodců másteršef a zbývá z nich pouze přemysl forejt, který mu bych doporučil, aby trochu jet, jo, aby se nezlomil jako ve větru třeba. A Radek Kašpárek a, a Jan Punčochář na váhu měli. Jo. Oba dva uh, už ji jako nemají. Jo. Jan Punčochář v průběhu jako let, zhubil opravdu desítky kilogramů a teď jako vypadá takhle. Což je teda podstatný rozdíl. Tak aby jsme při podzimním master šéfovi neměli tam porodce jako anorektiky. Jo, takhle to vypadá. Přemysl forejt už vypadá jako anorektik. Kašpárek, jestli takhle bude pokračovat dál, tak bude vypadat něco jako něco mezi anorektikem a kulturistou. A punčochá se nám ztratí před očima. Další téma. Jednou z osobností veřejného života a showbiznisu, která si zaslouží obdiv, je Mahulena Bočanová. Většině rozesmátá herečka, moderátorka, která nemá jako lehký osud svoji dceru Márinku, má se svým bývalým partnerem Viktorem Rázem, podnikatelem, ale Márinka se narodila s poruchou autistického spektra, což je prostě. Um... onemocnění, které se nějak léčit nedá. Uh, Mahulena Bočenová je s ní šťastná a říká, že je prostě jenom jiná než ostatní děti, že ho prostě na některé věci reaguje jinak, že se prostě znají, že jsou nerozlučná dvojka, že se prostě navzájem milují a nemůžu, nemůžou bez sebe být a uh, její život je jako naplněn Márinkou. A já jí to věřím, ona je prostě hrozně emotivní, Mahulena Bočenová emotivní, jako upřímná ženská, která prostě ten svůj život žije naplno. Dokonce říkala, že jako chlapi do jejího života, tak jasně je to nádherná žena, takže těch nápadníků a různých pokusů o vztah nepochybně má více než, ne, více než kdo jiný. Ale ona říká, že je šťastná se s dcerou, že muži do jejího života samozřejmě patří, to je jasné, a patřili, ale prostě její priorita je její dcera. A teď se svěřila na sociálních sítích jako věcí, že její dcera Marinka se opravdu když se začne smát, a to když má mámu takovou, jakou má, tak se asi směje často, začne dusit a Mahulena Bočenová jako žádala uh, o radu, co má dělat, že se s tím nedá nic dělat. No tak já, když jsem viděl ty stovky jako žen, které tam uh, jako psali, jako jaký milujou, tak si myslím, že si poradí.